Šimkových sadech v Hradci Králové v současné době kvete kopretinová loučka. Na podzim roku 2020 tady proběhl výsev takové té květnaté loučky, kde převažují kopretiny. Jsou tady zastoupeny i další druhy. Měl by se tady objevit jetel inkarnát, který má takovou karmínově červenou barvu. Už se tam objevuje, sem tam někde i vyčenec, který má růžovou barvu, a i další kvetoucí rostliny. Některé z nich se objeví třeba i v příštích letech. Ono přece jenom ty květiny mají někdy trošku zpoždění. Tak samozřejmě ten účinek je jednak estetický a samozřejmě má to význam i pro biodiverzitu, protože samozřejmě ten kvetoucí pás je lákadlem pro nejrůznější hmyz, ať už se jedná o včelovité, motýly a všechny další.